Uplynulý víkend byl ve znamení voleb do zastupitelstva kraje. Volební účast ve Zlínském kraji byla 38,5%. Ve volebních urnách skončilo 181 740 obálek. Zlínský kraj zaznamenal nejvyšší volební účast z celé České republiky. Na Vsetíně se volilo v 25 volebních okrscích, které byly umístěny převážně v základních školách, ve středních školách nebo také v Moštárně na Jasence nebo v hasičské zbrojnici v Semetíně, která byla co do počtu voličů také nejmenším volebním okrskem. Ve Vsetínské nemocnici volilo díky přenosným volebním urnám 16 voličů. Nejstarším voličem byl 92-letý pacient. Celkový počet voličů na Vsetíně je 21 778 a z toho se 7 921 dostavilo k volbám. Nejvíce preferenčních hlasů získal Jiří Čunek s počtem 1428. V současné době probíhají jednání, ale jedno je zřejmé. Starosta Vsetína Jiří Čunek se stane hejtmanem Zlínského kraje. Myslím, že nebude nic, žádné velké zemětřesení, to znamená, aby tady měl zůstat ten tým, který nějak tady pracuje. No nicméně, co se týká zastupitelstva, tak bude muset být zvolen nový starosta. A o tom, kdo to bude, teď jednáme. Naštěstí na to mám ještě dost času. Ovlivní negativně rozjeté a otevřené projekty ve Vsetíně odchod Jiřího Čunka na kraj? Nech to vnímají tak, že to pro ně horší nebude. Určitě je to tak, že nebudu moci být tady na každé poradě, kterou se vždycky posuneme dál nebo rozhodujeme o komplikacích, které při těch stavbách jsou. Ti, kdo přijdou, tak už budou mít určený směr. A v tom já určitě k tomu nástupci budu hodně pomáhat, protože přece jenom Zlín není daleko. Kdo bude novým starostou Vsetína? Situaci na vsetínské radnici pro vás i nadále bude sledovat regionální televize CZ.